Uvidíte, co jste ještě neviděli. Co se děje na palubě lodi, pokud na moři dojde k požáru. Za největšími událostmi světové historie každé vítězství bylo provázeno krutou ztrátou. Se skrývají neznámé příběhy. Nádheru přírody mohou během okamžiku vystřídat ty nejstrašnější události, jaké byly kdy v lidských dějinách zaznamenány. Přepišme dějiny v pátek ve 21.35 na CS History.